Postupy čištění a dezinfekce jsou velmi důležité. V současné době už pracovník potravinářství nemusí mít platný potravinářský průkaz. Uvědomme si, že textilie jako taková je obrovským zdrojem různých mikroorganismů. Díky tomu, že se v nich udržuje vlhké prostředí. Sankci jako takovou za to dostat můžete. Možná se mi teďka budete všichni smát, protože v gastroprovozu a v praxi to dost často bývá hodně nereálné, tak popřemýšlejte nad tím, jestli to tak u vás funguje. Není to povinnost, ale je to doporučení. My máme v podstatě dvojí typ tady té kontaminace. Ona, ta teplota, není úplně jediná, která to samozřejmě ovlivňuje. Ráda bych zmínila ještě listerii, monocytogenез a ta chemikálie se vždycky leje do toho až potom. Nikdy ne obráceně. Tady vidíme, jak má správně vypadat úklidová komora. Krásná ukázka závěsného systému, kde veškeré pomůcky volně prosychají a nejsou v kontaktu s podlahou. A teď je otázka, jestli víte, za jakých teplotních podmínek správně, jako je tomu třeba zde. Tady vidíte, jak to má vypadat v chladícím boxu. Vždycky je třeba skladovat mimo prostor kuchyně a je třeba je zase uchovávat při teplotě 4 až 8 stupňů. Ale je tady varianta, jak to udělat. Hygiena je rozhodně nepovoluje. Ale co je důležité, že budete schopni jednotlivé postupy a ukázky z videa zavést okamžitě do praxe.